Dobrý den, vítám vás u sledování magazínu, který vám přináší týdenní souhrn zpráv ze Slovácka. Koledníci v převlecích Tří králů vyrazili do ulic v Ostrožské Nové Vsi. Letošních 23 skupinek překonalo rekord za posledních několik let. Přípravy na tříkrálovou sbírku v Ostrožské Nové Vsi začaly už koncem loňského roku. Důležité bylo sehnat nejen vedoucí skupinek, ale také zajistit koledníky, kteří se vydají do ulic vybavení kasičkami. Poté bylo potřeba vystavit seznam, připravit průkazky, čepice a rochetky. O 8:45 v Ostrožské Nové Vsi je sraz, kdy přijdou zájemci a dobrovolníci vlastně. A teď v 9 hodin proběhne slavnostní požehnání panem farářem a vyjdeme do ulic. Letošní tříkrálová obchůzka slavila rekord. V Ostrožské Nové Vsi se v kostele setkalo více než 23 skupinek, což se nepodařilo za posledních 5 let. Já oslovím paní ředitelku, aby děti poprosila ve škole, ať se poptají, napíše se to do žákovských knížek, takže vlastně je to po domluvě s rodiči a ten zájem opravdu je. A dospělí vedoucí skupinek, ti teda zatím pořád jsou, ta podpora opravdu je, takže není s tím problém. Do sbírky se zapojili nejen předškoláčci, ale i starší děti. Po slavnostním požehnání se rozdělili do skupinek a vyrazili koledovat. Vybrané peníze předala obec charitě v Uherském Hradišti. Hudbou pro dobrou věc, tak by se dal nazvat benefiční koncert v Hulíně, jehož výtěžek byl věnován sociálním službám Decent. Je to již více než 10 let, co v Hulíně zahájili sociální služby činnost pečovatelské služby. Právě projektu odlehčovací a terénní služby byl věnován výtěžek novoročního koncertu. Já to pociťuju jako určitou podporu ze strany občanů, že mají zájem o to, co se v Hulíně děje, že přijdou na benefiční koncert, dají finanční příspěvek, daří se nám získat i sponzorské dary od podnikatelů a velmi si cením podpory radních. Koncerty, jejichž výtěžek je věnován ve prospěch sociálních služeb, začalo město organizovat již před 7 lety. Město samozřejmě sociální služby podporuje, protože poskytuje naše příspěvková organizace Decent Hulín a toto jsou peníze, které z těch příspěvků benefičních, kterými se ještě dál ta sociální služba podporuje, za které si nakupují různé potřebné zdravotní potřeby a další. O programu se postarali operní pěvci, kteří prezentovali árie různých skladatelů. Sopránistku Doubravku Součkovou a baritony Igora Loškára a Romana Hozu doprovázel ukrajinský klavírní virtuóz Kostiantin Tyško. Na koncertu zazněla Mozartova Figarova svatba, Čajkovského Evžen Onegin či Pučínyho Bohéma. Nechyběly ani skladby Giuseppe Verdiho a France Lehára. První letošní degustace pálenek se uskutečnila v Nedakonicích. Tu uspořádal spolek Přátelé slovácké pálenky. 72 odborníků ochutnalo několik stovek vzorků. Nedakonický koš pálenek se neúprosně blíží a předcházely mu velké přípravy. Jednou z nejdůležitějších povinností bylo vybrat ty nejlepší vzorky. O to se postaral tým více než 70 porotců degustátorů z různých koutů Slovácka. Pouze 6 z nich bylo v ženském zastoupení. Jedná se o druhý ročník tohoto koštu. Je to vlastně, v loni jsme to začali. Podařilo se nám to, tak si myslíme, že to už bude dobré, protože tady košty odjakživa byly. Je tady pálenice taky, takže zapotřebí, aby jsme takovou tradici tady udržovali. Tým porotců se sešel v kulturním domě, aby usedli ke stolům a prověřili kvalitu celkem 479 vzorků. Letos se sešlo celkem 283 pálenek z modrého ovoce, 42 meruněk, hrušek 43 a kalvádosu bylo 18. Ty bude moci veřejnost ochutnat v sobotu 19. ledna. Součástí koštu bude také bohatý doprovodný program. Vystoupí Nedakoňské senky, mužský pěvecký sbor a bude nám hrát cymbalovka Tramín. Šampion koštu získá mechanický model mobilní pálenice a návštěvníci se mohou těšit kromě většího počtu pálenek než loni také na tombolu.
Zdravotní přínos otužování poznal sám na sobě před 10 lety Antonín Krejčířík z Lužic. Protože chce s touto zálibou seznámit širokou veřejnost, pořádá na rybníku Tihaňa setkání otužilců. To letošní bylo rekordní. Na Silvestra patří rybník Tihelňa v Lužicích už 10 let otužilcům. Jejich setkání tu organizuje Antonín Krejčiřík, který se sám začal otužovat v roce 2008 po prodělaném zápalu plic. Zpočátku soukromá akce se za přispění obce rozrostla do obrovských rozměrů. Letos se do vody ponořilo rekordních 72 plavců a z břehu je pozorovali stovky lidí. První ročník byl nejkrásnější. To jsem plaval sám na molu a vzpomínám, jak jsem doplaval. A to šel kamarád za mnou a podal mi klacek, že to je mikrofon, mluv do toho. A byl to klacek, kus dřeva. A chtěl bych vzpomenout jednoho člověka, který má na lužickém plavání největší zásluhu. Je to pan Alfred Cupal, ten už je mrtvý, bohužel. Ten začíná na lužáku plavat, dělá plavání letní. Byl to otužilec, první lužické otužilec, lužické první, já jsem druhý. A 31. prosince přibyl v Lužicích i třetí otužilec. Stala se jim členka plaveckého oddílu Hodonín Zdeňka Mívková, která podobně jako další žena z Hodonína Andrea Lorencová vyzkoušela studenou vodu lužického rybníku poprvé v životě. Tak prosím potlesk. Paní Mívková je členkou plaveckého oddílu Hodonín. No, mokré to bylo, dobré to bylo a dovedlo mě k tomu prostě tak. Tak mě to napadlo, tak to dělám. Já si myslím, že to bylo bezvadné a já jsem měla nějaké zdravotní problémy a začala jsem se vlastně takto otužovat a před 10 lety taková studená sprcha, to nic neznamenalo a toto je lepší. Ukončení otužileckého roku se jako každoročně zúčastnili plavci z okolních měst a obcí, od Hodonína až po Břeclav, ale také z otužileckých oddílů Skalice, Senice, Jihlavy nebo Brna. Mezi nimi byli mistři republiky, ale také světa, přemožitelé kanálu La Manche nebo Gibraltarského průlivu. Jako každý rok vše jistili vodní záchranáři. Příběh o praotci Čechovi Přemyslovi nebo Libuši přiblížilo divákům představení divadla Na větvi, které vystoupilo v Ostrožské Nové Vsi. Pověsti staré a české nejen poučili, ale také pobavili. Návštěvníci divadelního představení v Ostrožské Nové Vsi nahlédli pod pokličku bájných pověstí naší vlasti podle Aloise Jiráska. Události dávných časů se hráli členové souboru divadla Na větvi a pomocí loutek stvárnili lípu a myš netrpělivě očekávající příchod Slovanů na horu Říp. Tahle inscenace je vlastně výtah z pověstí starých a českých, tak jak je sepsal Alois Jirásek, lehce poupravená Františkem Sborníkem do podoby více dostupné divákovi, více poetické, možná lehce alegorické, i tím, jak je to celé pojaté. Nesměl zde chybět příběh o Čechovi, Bivojovi, Přemyslovi, Horimírovi a Šemíkovi, Libuši či scéna z Ludských válek. Představení plné vtipných situací a písniček pobavilo nejen dětské publikum, ale také dospělé. Láva se balí, láva se balí, nikdo se před ní neskryje. A tak kdo, když ještě není nic, však kdo to křičí, mordie! Prvoplánově jde o to ty pověsti předvést dětem, nicméně myslím si, že pan Sborník do toho vepsal i lehce jaksi společenský popich pro dnešní jaksi společnost. Divadlo Na větvi vzniklo na počátku roku 2016 a na repertoáru má už několik inscenací. Mezi ně patří například pohádka o dlouhém, širokém a bystrozrakém, Bajajovi či příběhy Tisíc a jedné noci. Dnes to byla už poslední zpráva. Děkuji vám za pozornost. Na viděnou.